Já už jsem u Vinčíka, už jsem tady mezi tím trošku ho vzala hřibílkem, protože byl úplně špinavej. A vlastně důvod, proč jsem za ním tady dneska jela, tak je takovej, že měl chudák hnilobu v kopitě. A teďka jsme zjistili, že jí má i na dalším, tak se o něj jedu hezky postarat. Vyčistíme to, zastříkáme a půjdeme se projít, protože chudák už dlouho stál, tak aby mu to nebylo líto. No, vypadá tak, jenom je uvázaný chvilku a už zívá. Takže se půjdeme spolu projít a uvidíme, kam dneska dojdeme a jestli neobjevíme nějaké nové místečko, kde jsme ještě nebyli, i když o tom pochybuju. Tady už máte záběr na moje velké fešné pozadí. Kovář přijel vlastně v pátek, to jsem tady s ním ještě byla. A tu hnilobu jsme objevili jenom na té zadní nožičce. Ta už je vyléčená, je krásná, ale bohužel včera se zjistilo, že jí má ještě právě i na té přední. A jelikož jsem měla volno a čas, takže jsem se rozhodla za ním zajet, kouknout na to, hezky mu to celý vyčistit. Tady už jsem mu to vystříkala stříbřenkou a doufám, že to bude co nejdřív v pořádku. Ukaž se ty paze. Jsi pasátko. Víď? Ale krásný prasátko, musíme uznat, veď? No, ještě pohád vyčistit. Proč děláš, jak kdybych je týrala? Pope! Ja. Koňo chvíli stojí na boxe a máme tady novou Saharu z toho prachu. Prej ne. Venže, to budu muset se celý oklepávat a vybírat. Lezmu kopiťákem. Je moje zaručená rada, jak dostat veškerý... Co zíváš? Ještě jsme nikam nešli. Jak dostat veškerý ty chlupy, které jsou v kartáčích. To prostě vyjednuše, vezmete kopiťákem. Těpak. Já vám ukážu u kopů jednu takovou zajímavost. Nebo celkově u koňů, který mají rousy. Spoustu lidí si řekne, že má opět zasraný ty nohy. Ale je prostě špinavý, fuj, tajblový. Jenomže u těch koníků a i těch plemen, když člověk se tím probere a najde tu podsadu krásnou, tak vlastně zjistíte, že to mají šikula, že to mají krásně čistý, takže není potřeba jim to vlastně pořád mejt, že ta srst, počkej, šikulka, že ta srst je vlastně natolik krásně hustá, že to ty koníky chrání, takže on, když má nožky takovýhle momentálně, tak není potřeba, abych mu to teďka myla, protože vlastně ty chlupy se to krásně chrání sami a špinavá je de facto jenom ta horní vrstva, která těm koníkům v tomhletom ničemu vůbec neuškodí. Tak už si to štrádujem, jdeme se teda jenom projít. Vypadá teda spokojeně, když se na to poprvé tvářil, ale čapka, že se budeme projít a uvidíme, kam dojdem. Pak bych se chtěla podívat po nějakých místech, kde bychom ještě mohli fotit, jelikož myslím, že už jsme našli tak všechno možný. Kam čumákuješ? Vaďaným! Takže uvidíme, jestli třeba objevíme něco novýho. Chtěla bych zkusit jít cestou, kam jsme ještě nebyli, nebo aspoň já jsem nebyla. Pojď, tam jsou srnky. Je to... On se to naučil. Tak pojďte, pane. Moc řechtat neuměl. A naučil se to. On chudák teďka stál chvilku. Měl špatný ty nožky. Tak doufám, že aspoň se to dneska užije. Se byl projít včera. Teď on se to šel za mnou. Tak uvidíme. A já teda nevím, jak ono, ale to užívám hrozně moc. Tak momentálně vybral cestu kůň. Takže chci jít tady. A tady jsem taky ještě nebyla. Sice je to na druhou stranu, než jsem chtěla já. Ale on chtěl jít tady. Tak teďka máme pasoucí se pauzu. Takže jsme se šli projít až vlastně sem nahoru. Ještě bych ráda šla tam, kam chodíme fotit.
ale to je úplně jako hezky, i když je pod mrakem, je tak jako lezavo, tak je to strašně fajn, on je teda úplně zlatý na to, že stál a je to prostě brouček. Tak už máme hotovo, trošku jsme i polonžovali, teďka dáváme poslední pauzu na občerstvení a budeme si to štrádovat pomaličku směrem domů.